Vám ještě zůstat, takže musíme to zjistit a kdybyste byli tak... Krista i láska otcova postavili a vybudovali tuto školu, která je tady kousek vedle od nás. A my dnes chceme poděkovat touto bohoslužbou a zároveň si uvědomit odkaz, který nám tyto... Dnes chceme tedy Bohu děkovat za to, že se s námi dělí o tuto moudrost svoji a že také v srdcích člověka zbuzuje touhu po vzdělání, po vzdělání, co mám konat, je to má vina. Písaná. Krista, smiluj se. Thank you.
všichni lidé svět. Chválí se státisník Hospodinu, a on je z jejich úzkosti vysvobodil. Uklidnil bouři v tichý. Bratři, Kristova láska nás nutí k tomuto úsudku. Jeden umřel za všechny, umřeli tedy všichni. A umřel za všechny, aby ti, kteří... A ona se stává němým svědkem všeho toho, co se tady během těch 100 let událo. Víte, co se za posledních 100 let stalo? Že nejdříve ještě měli v té škole pověšeny obrazy, když ji postavili císaře pána a kříže. Potom se narodila naše republika nejbližším, nejvlastnějším a nejbližším slova smyslu. Protože lékař se stará o to, abychom mohli být roboty. Jestliže někoho vyřadíme, tak vlastně dá... Jsem tady já jako kněz, jsou tady, doufám, dokonce z té loďky pošlou pryč. To je velice smutné a bolestné. Ale pamatujte na to, že i ta nejlepší rodina, která pluje tím, nastupuje do loďky našeho života při svatém křtu a chce nás provázet po celý život až do konce. Chce si života, aby nastoupil do té jejich loďky. Takže já vám moc přeju. Když se podíváte totiž na historii a na dějiny, tak zjistíte, že církev pluje těmi dějinami. Chleba a vína, které byly znamením pokoje a jednoty a prosíme tě. Kanceláře přednosti okresního úřadu ve Zlíně, inženýr Stanislav Matějka. Bude následovat hymna České republiky. Pak to bude vystoupení dětí z mateřské školy a vystoupení všech dětí základní školy, které v letošním roce navštěvovaly naši školu. Proto je potřeba se dívat na jejich vystoupení s takovým nadhledem, protože možnost ukázat, vážení spoluobčané, rodáci a hosté, vítám vás co nejsrdečněji na naší dnešní oslavě 100. výročí obecné školy u nás v Biskupicích. Dovolte mi, abych zvláště přivítal zástupce okresního úřadu Zlín, pana inženýra Matějku, dále zástupce školského úřadu Zlín, paní inspektorku Salvetovou, okolní starosty, pana inženýra Zichu z Bohačovic, pana maleníka z Ludkovic, zástupce starosty Pozlovic, pana Šmedlíka,
pana Lambora z Kaňovic a pana Binuka z Veľkého Ožechova a všechny učitele a učitelky. Oslavu jsme zahájili slavnou mší svatou, obětovanou za všechny občany, tak, jak to v minulosti vždycky bývalo, důležitější události zapsané v kronikách. První zmínka je už v 9. století s úvodním názvem Biskupice. Tento název se pak změnil v Biskupice, jakožto léno biskupské, nejprve Velehradské roku 907, později Olomoucké roku 1063. Olomoucké. Obci přehnali se i bouře politické a náboženské. V kronice je zaznamenáno, že se zde zastavil i Jan Žižka, když tam dovolil, a bohužel husické se v obce hrobně zotkli a dodnes zůstaly zachovány názvy jako Kněžská dolina a Škaredá voda. Přehnali se jiné bouře, velmi časté bývaly povodně a záplavy. Lidem se vedlo zle, kde tehdy stál i kříž, později přestěhovaný na Bárovskou. Z biskupy schodívali školáci až do roku 1783. do farní školy na Velký Ořechov, ale jen kdo chtěl. Ale pro místní a osobní sváry nevystavěli. Vyhnášek Taufl, děkan Tluvačovic, za asistent. Těmito slovy kopila se obec biskupice vznešeného díla, vystavila sobě novou budovu školní, aby svým potomkům zůstavila pomník dokonalý, trvalý na dlouhou a dlouhou řadu let, vědou, že blaho vřelé lásky a úcty ku škole ukládáme listinu pamětní a prosíme v modlitbách svých. Zezři Bože školy. Přebírá družstvo, tvořené 12 členy z řad občanů za odborného vedení pana Jančíka, ředitele hospodářské školy v Uherském Brodě. V roce 1917 odchází na účtěr Vaněk do Šumic a novým správcem byl jmenován Rudolf Štechan, který na škole půstejší škole učí už od roku 1984. V současné době se v naší škole vyučuje první a čtvrtý ročník, druhý věřte nebyli na škole. Zavzpomínáte si jistě také i na své učitele a v duchu jim poděkujete. Vrátíte se aspoň na chvilku do svého mládí, porovnáte rozdíly a změny. Změny zásad. Děkuji starostovi obce za přednesení slavnostní projev. A nyní se o svou zdravici přihlásil vedoucí kanceláře přednosti okresního úřadu inženýr Stanislav Matějka, kterému předám slovo. Vážení přátelé, vážené děti, učitelé, vážený pane starosto, dovolte mi, abych jménem okresního úřadu, a to přednosti okresního úřadu pana doktora Zdenka Dostála jménem s ním, popřál vám dnešnímu slavnostnímu dní pěkné počasí, příjemné prožití celého dne. Musím bohužel pana přednostu omluvit, protože onemocněl chřipkou a ráno mě požádal, aby ho v této funkci dnes zastoupil. Děkuji inženýru Matějkovi za zdravící.
souboru rozmarinců je se Ulhačovic. No a bude následovat volná zábava, kde bude hrát tancí poslechu, cymbálová muzika, Suez. Všech našich kytiče zaplétáme do věnečku. Víte, kdy pílou mír ten nechrásný, usměva ho dětský smích. Taneční mě věcí nosí i větvičku, jaké jméno má i tu. Pěkný. Ano.
tak kde to je tady? Co? To je ležáčka, to je Maňka Gojišová. No, to je ležáčka, Maňka Gojišová. Takže jsme sami známí. Připijme na sobě na zdraví, na to, že jsme se tady sešli a popřejme té naší škole ještě dalších úspěšných 100 let. Poslušte si tady. Já už jsem vidu, pana starost, já už jsem vidu. Kdo jsme nás viděli spolu, že? Já tož to bych vám byl. Stanislave, jo? Starosta do čela. Z jedné strany půjdu, začne. Upravili jsme to tak, aby to vyhovovalo a slouží to všem účelům, které v obci probíhají. To znamená na veřejné schůze, na slavnosti, křty, svatby a tak dále. Čili je to účelně, bych řekl, využito. Takže jsme využili, abychom vás pozvali dneska sem všechny. Děkuji vám, že jste přijali naše pozvání a
přijměte naše občerstvení, které taky v našich poměrech jako bude úměrné. A ještě bych dal slovo paní inspektorce Sarvetové, která má několik slov k vám. Dámy a pánové, protože jste slyšeli dopoledne spoustu krásných slov, ať už z úst pana faráře nebo pana starosty, slyšeli jste historii obce, dovolte mě, abych já jako školák začala slovy našeho učitele národu Jana Amosa Komenského. Jelikož bylinka nebo stromek na těle i mysli posílené, v péči volá vzpomínku. Vzpomínku na školní lavice, přátelé, že do školy jsme šli rádi tehdy, když nás v ní čekala radost, překvapení, když nás čekaly dny plné prožitků, o nichž každý z nás mohl rozvíjet svůj další život. Ze volnosti pro žáky i učitele, než v posledních letech. Spolupráce, to už jste slyšeli i z úst pana Polkáře. Je to spolupráce zejména s rodiči. Jen společné působení se všemi subjekty, s rodiči, obcí, všemi činiteli, kteří mají co říct do výchovy a vzdělávání žáka, je tato spolupráce je nezbytná. Paní inspektorce za její krásná, vřelá slova, která jistě zanechají stopy v našich srdcích. A teď nezbývá, než abych pozvedl číšni, abychom všichni připili na zdar naší školy do dalších let hodně úspěchů, nejen v škole, ale i těm představitelům obcí, kteří se o tu školu budou zase starat a doufám, že se budou starat dobře. A taky učitelům, aby v ní působili v kladném směru na naše žáky. Něco říct za vás všechny. Tak zaprvé bych chtěl poděkovat pořadatelům, že nás pozvali na tuto slavnost, která se nám velice líbila a kterou tak pečlivě připravili. Je to jistě na prvním řadě pan starosta, pan inženýr Vítek, paní ředitelka školy Šoha. Byl pan starosta, paní inspektorka, kdo ještě tak je třeba, myslím, aby taky promluvil někdo z hostí, tak dovolte, abych se toho ujal. Učil jsem tady 7 roků, celou válku, moc se nám tady líbilo. Občané Biskupic jsou míromilovní, hodní lidé, společenští. Mám na Biskupice ty nejkrásnější vzpomínky. A že jsme tu práci dělali dobře, vidím to tady na tom okolí. Opravdu vzorná obec, krásně vystavená. To je vlastně to. No tak to bych chtěl říct starostou, tatínkem nynějšího starosti. Jsme to tady jaksi vedli a lidi, bych řekl, chránili. Víte, že tenkrát ti Němci jenom čekali na
malou příležitost, aby ty naše lidi dostali do koncentrátu, anebo prostě nějak si nás zlikvidovat. No kdyby na to města to přišlo, tak se mě zabácnu. No a večer přišla holka, tady je ta zabíjačka z toho černého prase. Zase se to dobro vrátilo. Lidé na sebe nežalo. Že do těch plynových komor se řeklo tak 10 do plynových komor. Učitelství to je hlavně výchova vůbec. Potom i na taneční zábavě. Kluci se vracejí ze strážnic, mají hlad, tak se jaký nechají nachystajte. Zdravím všechny její bývalé učitele, bývalé žáky,
30 sestěrých mám do Biskupic ze všech stran naší republiky. Zdravím vás ještě jednou a jsme šťastní, že jste na naši obec nezapomněli. Asi Luhačovic, které pokračuje ve šlépejí slavíti z Biskupic a Uměleckýho se svými pomocnicemi, paní učitelkou Martou Pilátovou, která působila v naší obci, Renatou Řásnou a naší Věrkou Zedníkovou, vede Věrka Halzová, která srdcem zůstává u nás na biskupské škole. Druhý je soubor Rozmarín z Újezdce, tedy od nás. A ten vede biskup Jan, inženýr Ladislav Zapletal. Věstará!
inženýra Ladislava Zapletala. Ešte som sa neoženil, už ta žena pije, preto som si vyhotovil tri ľubové kýje. S jedným budem ženu píci a s tým druhým, deci, deci, moje deci a s tým tretím kýjačiskom pojdem na zálevy. Třikrát chtěli, ne? Dvakrát, prosím, pánové. Thank you.
ne v moderním rytmu, ale v tom našem.